Děťátko není moc dobře zabalené a jeho rodiče tvrdě spí. Jsou vyčerpaní. Co kdyby nachladlo? Musíme mu pomoct. Hej, hej, probuď se, tlusťochu. Hej, probuď se. Slyšíš mě? Proč mě budíš? Co se děje? Je mu zima. No a co? Dýchej do žlabu. To je trochu moc. Zkus to jemněji. Dobře, ještě jednou. Hlavně neusni, nebo ho rozmáčkneš.